Dobrý den, ráda bych vám představila svou semestrální práci. Jako téma jsem si vybrala létající skateboard. Nebo hoverboard. Protože jsem chtěla, aby doprava byla snadno použitelná a efektivní z hlediska pohybu. Za reference na skateboard byl pořízen prototyp od společnosti Lexus. Výsledkem jsou 3 obrázky. Fotomontáž, vektorizace a 3D model artefaktu. První část je bitmapa, která byla provedena v programu GIMP. Kromě fotografie postavy, pozadí a artefaktu byl na fotomontáž přidán nápis a dopravní značka. Jako zdrojové obrázky jsem použila svou fotografii, rastrový obrázek skateboardu a pozadí. Druhou částí bylo vytvoření vektorizaci artefaktu pomocí 3 technik. Výsledné obrázky byly vytvořeny v programu Adobe Illustrator. Chtěla jsem spojit 3 techniky do jednoho obrázku, takže jsem udělala něco jako fúzi. Vlevo je část vyrobená pomocí automatické vektorizace, uprostřed obtahem a vpravo překryvem. Pro začátek jsem vytvořila 3 samostatné obrázky, z nichž každý v samostatné technice. Nahoře je automatická vektorizace, uprostřed překryvem a dole obtahem. Třetí část představovala vytvoření 3D modelu artefaktu. Na tom jsem pracovala v programu Blender. V této fázi jsem se rozhodla trochu změnit vzhled skateboardu. Nakonec jsem udělala fotomontáž, ale už s použitím mého 3D modelu. A to je vše. Děkuju za pozornost.